Takže dáme něco z našich desek a vlastně trošku romantický, jako spoustu z vás jsou starší datané doby, takže se odpočíne. Máš hodný pokud. Loufánek Hagen, je to výborný textář, ale na můj zkus málo tvrdej, napsal v první větě, dotmy se řítím a pocity mám. Není to špatný, že jo? Ale jelikož je to stáž Máníček a rockeru, společně to předěláme, zaspíváme, dotmy se řítím a pocity mám. Vidíte, jak málo stačí a je to vedle. Zkusíme to? Uděláme malou zvukovou zkoušku, napisem do čtyř, zaspíváme, dotmy se řítím a pocity mám. Zkusíte to? Yeah! Raz, dva, tři, čtyři! Dotmy se řítí a pocity mám! To si vidí podá kasa z radia, hej. Zkusím to ještě jednou, jsem bol impuls, možná ještě bude trošku. Ještě jednou. Raz, dva, tři, čtyři! Dotmy se řítí a pocity mám! Come on! Máte ruce! Tady je to místo, přesně, ale musí zbývat celý sál, celá lísá hora, točkej toto. Takže ještě jednou, ruce! Jde na to!
Yes.
odpodobnoval veterák. Dole auto, tak bych teď určitě připil na vaše zdraví a bylo by to tu naši klasický zelenou, takže zelenou!